Vážený pane předsedající, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, k otázce vývoje v oblasti lázeňské péče musím říci, že moje hodnocení té situace je velmi, velmi podobné, jako uvedla paní poslankyně. Myslím si, že ani tvůrci nového indikačního seznamu neplánovali až tak velký propad v tomto segmentu péče a je pravdou, že mnohé lázně se ocitly na pokraji krachu, některé dokonce už zkrachovaly. Domnívám se, že lázeňská péče je velmi významným segmentem medicínské péče v České republice a to nejenom z pohledu samotné zdravotní péče, ale myslím si, že to nelze brát izolovaně jenom v oblasti zdravotnictví, ale je třeba vzít v úvahu to, že lázně jsou v mnoha oblastech velmi významným zaměstnavatelem a velmi významným subjektem, které podporují turistický ruch a další záležitosti. Ministerstvo zdravotnictví v reakci na ten vývoj již v loňském roce podnikalo mnoho kroků k podpoře toho segmentu, k rozšíření informací lékařů i odborné veřejnosti. Ten problém byl projednáván se zdravotními pojišťovnami tak, aby byly odstraněny ty největší problémy, protože v souvislosti se změnou toho indikačního seznamu bych řekl, že se tam sečetlo více vlivů. Samotná ta restriktivní změna v tom indikačním seznamu, ale myslím si, že i trochu obavy lékařů, kteří nebyli úplně vždy informováni o tom, co můžou předepsat, jak můžou předepsat, vedla k tomu, že prostě mnohdy lázně nepředepsali vůbec a podle mých informací i revizní lékaři postupovali zbytečně tvrdě při schvalování těch lázeňských návrhů. V rámci úhradové vyhlášky pro tento rok, protože ministerstvo zdravotnictví zrealizovalo některé kompenzace, aby ty lázně byly schopny přežít, došlo k navýšení úhrad za poskytování lázeňské léčebně rehabilitační péče, a to o 100 korun za pobyt dospělého pacienta v lázních za den a v případě dětského pacienta to bylo o 200 korun. V současné době na ministerstvu zdravotnictví finišuje příprava vydání nového indikačního seznamu, respektive úpravy toho stávajícího, která probíhala samozřejmě za účasti Svazu léčebných lázní, Sdružení lázeňských míst České republiky a podobně. V současnosti ten indikační seznam je v připomínkovém řízení a předpokládám a doufám, že v průběhu prvního kvartálu bude vydán tak, aby odstranil ty největší tvrdosti a aby ten segment lázeňství mohl přežít. Co se týče těch základních směrů, který ten indikační seznam by měl obsahovat, tak jsou navrhovány zejména ve vztahu k délce léčebných pobytů. Tam víme, že velmi, velmi nedobře je vnímáno to snížení na maximální dobu 21 dnů, k frekvencím jejich opakování a případně též možnost prodlužování jednotlivých pobytů, zejména u dětí. Vážená paní poslankyně, vážení páni poslanci, děkuji za pozornost. Děkuji.